Takže čau čau, zdravím všechny Minecraftiáky, vítám vás již u čtvrtého dílu single player let's playe. A jak si možná můžete všimnout, tak už jsem dodělal strop. Takhle. Dál, co jsem udělal? Přidal jsem nějaký truhly. Tady mám dřevo, hlínu a kvíle bordel. Kamení, tady mám suroviny. Jo, dělal jsem si ten branch mining a našel jsem slima velkýho, takže jsem z něj dostal 11 těch slime ballů, jinak železa moc není, no. Jsem našel nějaký zlato, tohle jsem našel docela dost. A tady pak už nic není. Dál. Tady jsem si takhle udělal ty schody, akorát že budu rozšiřovat na 3. Protože nejspíš budu dělat stejné cesty, jako má Pedro, protože se mě líbily. Dál, co jsem tady začal dělat, protože jsem se nudil, tak jsem začal vykopávat takhle chunk, to bude až k bedroku, takže vždycky za kamerou si něco vykopu a pak vám to ukážu, protože by takhle to vykopávat, když natáčím, to by byla zbytečná ztráta času. A jo. Tady, jak si můžete všimnout, tak jsem našel dia, ale jenom jeden, takže ten si budeme teďka vykopat. Tak mám všechno. Tady asi v tomhle díle uděláme wheat farmu. Šup dolů, ale schody blbý, tady to budu muset ještě domyslet. Škoda, no, jenom jeden. Více bych nenašel. Mám dia. Tak, teďka nahoru. Bude dobat, jo. Tak, co bychom v tomhle díle udělali, jestli to stihnu, tak dia máme vykopaný, pak asi si to teďka upravíme u těch dveří, uděláme to na 3. A pak si uděláme nějaký ohrady na zvířátka, přivedeme je sem k nám. A farmu na obilí a ty cesty. Ty cesty asi až později, až budu mít krumpáč se silktačem, nebo něco se silktačem, protože na to potřebujeme leď, jo? Tak, diamanty hodíme sem. Tak, jo, tady mám ještě náhradní. Takže dřevo, tohle, snad to je všechno, ještě si uděláme. Ale. Rčeveme mi to, co nepotřebujeme. Tady to máme na 3 a tady to budeme muset zvětšit, takže tady to celý rozkopáme. A budeme to muset posunout. Pak co plánu, tak bych si udělal buď to cestu jenom, a nebo bych si navedl koleje do té vesnice, co jsme našli. To můžu taky vlastně. My jsme se tam mohli jak dostat. Tak. Jinak tady, jak jsem kopal ten chunk, tak to by měl být slime chunk. Takže by se tam měli spawnovat slimíci. Tak se snad spawnovat budou, aby jsme měli co nejvíc slime ballu. A tak. Teďka přemýšlím, co vykopat a co ne. To jsem asi nemusel tohle. Tak. Ano, to jsem taky nemusel. Já jsem si dal toričku, aby se mě tu nic nespawnovalo. Tak. Tak.
to nějak bylo, že jo? Tak bylo. Glam. A to už byly schody. To už byly schody. Jsem schody. Ne, špatně. Štětoričku. A máme to. Jupi tralala. Ještě bych mohl dodělat tady tu zeď. Tak, to bude stačit, co si uklidíme. Napapkáme se. Aha, kde jsem vůbec sehnal to jídlo to? Ty ohrady bych udělal asi někde tady. Nejspíš. Přemýšlel jsem, že dole, akorát, že ne. Prostě se mě to nelíbí. Spíš někde venku. Já budu ještě potřebovat. Co tady mám napsaný, abych to nezapomněl, co mám udělat. Jo, to máme. Jo, ty cesty bych přemýšlel, že bych udělal taky takhle černý na kraj a uprostřed by to bylo z bílého dřeva. Kdo mě píše? Pardon. A uprostřed z bílého dřeva na krajích tady z těch schodů tmavých a dolů led, jo? A takhle nasi. Nebo obráceně? Ne, takhle to bylo. Jsem si to zkoušel v kreativu, takže co teďka? Co teďka uděláme? Lopatu mám ještě, takže... mám takhle. Jo, vemem si. Ten se... radši jet mám víc. Tak, pletu si tlačítka. Tak snad to bude stačit. Tohle se to dělá. Tak. Jo, to asi stačit nebude. Takže, co si přivedem? Krávy, prasata, ne? A to by mohlo stačit. Ještě slepice, ovce, možná ovce. Slepice ani tak ne, spíš jenom vejčka. Někde se sbíráme, když najdem. Jo. Ne. Já jsem... chtěl ještě udělat ty... bojanky. Tak. Štěny. Radši a. Tak. Začíná se nám zpívat. Ne. Já musím spát. Pak budeme pokračovat.
proč to obcházím? To bude. Tak, tady to možná bude moc kopat. Tak, tady to nějak srovnáme. Na to jenom takhle. A tady štve ta tráva. Kácíme struny, ať nám tady nepřekážej. Tak, další. Tak. Ještě tadle. Si rovnou stack stone. Jo, máme. Místo tohle. Jdeme. Dobrýme sem vytra. Udělat hnedka toho, anebo udělat mezeru. Aha, došlo mě to. Tak, si to uděláme hnedka u toho. Tak, to děláme. A kde pak je asi tak prostředek? To je asi jedno, co? Třeba tady bude prostředek. Tady bude prostředek tady. Tady. To budeme. Ještě si nakopáme nějakou linii. Ne. Sakra. Kolik jich potřebujeme? 3, 2, 1. No jo, tyjo, a jak je přivedem, já nemám obilí. Tam mám kyblíček, zajdem si pro vodu. Kam se zajdem pro vodu? Kde je blízko? Ty, kde jsem bral předtím vodu? Já už jen kam skočím tady. To mě ta voda štve. Oh, creeper. Dur. Mm-hmm.
projekty. A mohli bychom si udělat nekonečný zdroj. A ten si uděláme kde? Kde mi nepřekážel, třeba. No. To je nebude. Třeba tamhle v rohu. Vidím na to. Tak ještě vodu potřebujeme. Proč takhle zůstává, to než tebe, ty. Má slepice. Jsem nechtěl. Tak. Jo, máme nekonečný zdroj. Tak. Si skočíme sem. Ne, ještě si skočíme nahoru. Tak, vem semínka. A. Jak to je? 4 bloky nebo 5 bloků? To je ještě mokrý. 1, 2, 3, 4, tady 5. 1, 2, 3, 4, 5. To vychází. A tady. 1, 2, 3, 4. Už tady bude voda, pak 1, 2, 3, 4. Tady by měla být voda. Jestli teda počítám správně. Tady je to meto. Teď si jdem udělat tu stačí dřevěna. Tu potvoru. Dřevo. Tak. Tak co je? Tak dlouho nahrávám. 20 minut. Nebo jak tak. Tady to je mokrý. A potřebujete světlo nebo co? Možná uděláme pak glowstone nebo něco takového. Tak, hezky nám to vyšlo. Tak jo. Takže tenhle díl ukončím už. Už jsem to zase dělal. A doufám, že se vám to líbilo, že už to bylo takový lepší. A v příštím díle počkáme, až to vyroste a nebo možná přemýšlím, že to budu natáčet hnedka potom a nebo možná chvilku potom a pak bychom si teda přivedli zvířata a ještě bychom něco kopali. Já zase za kamerou vykopu kousek tamtoho čanku a už bychom mohli začít dělat cesty nějak tak a tak to ukončím. Tak doufám, že se vám tenhle díl líbil, že byl lepší. Všem děkuju za případné komentáře, lajky a odběry. Moc si toho vážím.
jako mám 15 odběratelů a přece by nikdo nedával odběr, kdyby se mu to nelíbilo, takže já jsem rád, že se vám to líbí a pokud by se vám to nelíbilo, tak napište, co se vám nelíbí, já se to pokusím změnit. A tak. Tak, čau.